Tak já jsem se, začnu tak, já jsem se těšil velmi velice dneska, protože jsem velký přítel s Jirkou Saňákem, s Vanicou Jilkem ze Svazu a samozřejmě tady s Láďou Minářem, s kterým jsme spolupracovali. A ten pocit uspokojení ze setkání s těmito mými kamarády je ještě o to umocnější, že jsme udělali aspoň ten bodník, takže jsem rád. Mám dobrý radost, mám dobrý pocit z návštěvy do Olomouce. A pokud jde o ten zápas, tak si myslím, že notabene ta remíza vyšla spravedlivě. Neměli jsme úplně nejlepší vstup do utkání, kdy domácí Sigma, samozřejmě jsme věděli, že tam mají nějaké personální problémy. O to víc působila semknutě, i to jsme čekali agresivně, běžecky dobře. Určitě nás zastoupili, neměli jsme úplně dobrou takovou tu soubojovou složku z úvodu zápasu. Ne, že by jsme řešili nějaký přehrdlše šancí soupeře, spíš si myslím, že jsme udrželi v zadních řadách Sigmu na distanci, že Vilda, náš brankář Vilda až ta žádnou práci velkou neměl. Nicméně jsme se dopustili chyby při standardce, že jo, která byla podle mého názoru velice přísná. A prodávali jsme 1-0, takže to je první laciný gol. Takže první komplikace z našeho pohledu v tom zápase. No a když jsme si o půli řekli, že musíme dlouho vydržet a být trpěliví, cítili jsme v závěru poločasu, že se dostáváme do hry a že přichází už taková naše herní pasáž, jak si představujeme, tak místo toho dostaneme nějaký druhý, třetí minutě druhého poločasu po standardce autový vazování a dohrání to autu druhý gol, tak tam jsme byli hodně dole a já si velmi cením, že to mužstvo se vrátilo z zápasu, že to nevzdalo a že prostě nakonec 0-2. A nebylo to v poločase, nebyla to Caparova past, ale bylo to už v průběhu druhého poločasu, že jsme dokázali ještě vydolovat ten tuto chvíli zlatý bodíček pro nás. No. Určitě nám pomohla ta penalta, to určitě, ale vyplynula z toho tlaku. Jo. Skvělý, famózní Vlkanova podle mě dneska, jako skvělý výkon. Takže si tam pro ní šel, vypadalo to jako foul z dálky, já nechci to nějak hodnotit. 2-1, to nám pomohlo a potom jsme už jako vždycky doufali na věci, že jsme schopni se dostat. Museli jsme samozřejmě ještě jako trošku měnit systém, aby jsme dostali víc hráčů nahoru, tak jsme to otevřeli víc. Přešli jsme z tří stoperovky na dva stopery, jo, a na úkor jednoho muže, který jsme posadili dopředu. A to nám vyšlo, myslím, že nám to vyšlo, tady ten tah. Jo, a v momentě, kdy jsme vyrovnali, a tak už jsme nechtěli, aby Sigma nebezpečná neustále z breaku, oni to nedotáhli, oni tam pokazili tři na jednoho nebo kolik. Tak v tom momentě jsme se vrátili ke svým stoperům a už jsme si to pohlídali. Aspoň ten bodík, který opakuju znovu považuji za vzhledem tomu vývoji zápasu za velmi cenný. Jak jste pracoval s tím personálním problémy Olomouce ve stoperské dvojici? Snažil jste se to hráči nějak zdůraznit? No, zdůraznil jsem, že na to nesmím vůbec spoléhat, že by to byla obrovská chyba, kterou jsme mohli udělat. Jako, tak v žádném případě. A i my jsme měli problém personální, já nebudu zakrývat, máme taky covid, Kubala a Harazim nehráli kvůli covidu, prostě jo, jsme očkovaní celý mužstvo, nicméně nakazoval ty očkovaný, přešlo ty očkovaný hráče, taková je doba, jo, tak taky jsme měli personální problémy. Všech spíš těch předních řadách Kubala hrál skvěle s Baníkem Ostrava, když přišel zápasu, dal gola na 1-1, takže ten nám určitě dneska chyběl pro posilní ofenzívy, no. A Harry Harazim je velmi dobrý hráč, který taky, kdyby přišel nějaká nouze vzadu, tak je samozřejmě platný pro mužstvo obrovsky. Takže takhle to prostě je. Jo. A jestli tady, já jsem nepátral, jaké jsou příčiny výpadku hráčů Olomouce, mi to nepřísluší, mě to nezajímá, nikam nevolám. Ale noviny to psali, média to psali, takže jsem se dozvěděl, teď si říkám, co bude pravda. Jako, no. Nakonec teda takhle to bylo, že jo, tak člověk si musí vždycky poradit. Já si myslím, že si Venca Jílek poradil dobře a zvolil správné rozhodnutí a prostě vyšla z toho ta remíza a no, tak Romana jsem trénoval v Plzni Hubníka, tak vím, že měli karty, že jo, tak samozřejmě Beneš začíná ligu u mě, Beneš má první utkání základnou pod mým vedením. Proti Slávii, na Slávii, takže vím, jaký to jsou hráči, a tak nepochybuji o tom, že si mě chyběli Jemelka, to jsem se poznal na radním ústvu, jsem asistenta. Byla to pro nás určitá výhoda, to bylo potřeba využít, no. Ale já si myslím, že jsme k tomu dva dokráčili tím, že jsme udělali tlak, ne že by stopeři Sigmy, i provizorní dnešní, jako neviděl jsem ještě video, tam nějak plavali, to si asi úplně nemyslím. Jako. Plavali trošku, Vláďo, no, tak víš, díváš se na ty svoje hráče víc, no. No. Co? Maličko, no, tak já se podívám na video. No. Ještě jedna věc, nevadí vám 8 žlutých karet? Vadí, protože si myslím, že to je, řeknu to kulantně, diplomaticky, že to je přemrštěný, přehnaný,
ale já na sudí nebudu nadávat, to vůbec ne, pískal to, jdeme tomu úzkostlivý pan Pechanec, má na to plný právo, jo, a pokud se také rozhodl, tak to respektujeme. Že by to byl nějaký utkání na 7 karet, to si vůbec nemyslím. Já si myslím, že to jsou některé fauly, které jako na kartu nejsou. To je Velkanova třeba, nebo já nevím, co jiný. Když teda se chcete v tu diskuzi otevřít, tak když dostal král čtvrtou kartu, tak já viděl šlapák soupeře a on dostane z toho náš hráč kartu. A z toho se potom rekrutuje prostě čtvrtá karta pro krále. Jo? Takže co to je za karty tohleto? Ale já to respektuju, rozhodčí má právo se také rozhodnout. Já jsem viděl šlapák na krále. Třeba to je taková jedna karta. Už bych třeba bylo 6, kdyby to bylo posouzený, tak jak já si myslím.